takže čau lidi, máme Netflix a dneska si zahrám 99 nocí speedrun. Takže jo. A jo, aha, ty si bereš to Nintendo, tak sorry. Doufám, že to není můj kontrolér. No. Zavři, prosím. OK. Malinko se uklidníme, jo? Nemluv tady jak kanál. Jak kanál. Aha, jo. Doufám, že to lidi neslyší. Ne, neslyší snad. Dobrá Vila, hej, co bys dělal, kdyby jsem ti udělal něco a ty bys měl takovou vilu? Okay. Tak čej, já teďka tady skipnu cutscénu. Co bys udělal, kdybych ti udělal úplně tohle samý? Čum. Co bys udělal, kdybych ti tohle udělal? Totálně bych se No, ale tohle! Tak to už bych se moc Já tady celý božem vilu. A jsem Martinoj Madrazoj. Ne, to byl náš velitel. A je, to jsem nechtěla. Víš. Co bys udělal? Já bych byl extrémně naštvaný. Doufám, že mám CR4. No, já s ní nemám. Green light. Green light, red light. Ty kraso! Já jsem hodil boudu. A v tomto videu zkusím zachránit 4 lidi. Solu. Jop, sahur. Doufám, že po nás ty jeho chlapové nepůjdou. Mně to došlo, já nemám ultinu. Kámo, já se chci už přeměnit na toho Franklina. Damek hraje GTAčko, jenom kdybyste to nevěděli. Switch to Franklin. Tady. Aha, ty jsou před námi, teda za námi. Jeden jede. Pojď ještě druhý. Jim mížem na hlavu hodně. Kamo, já mám strašně málo. Kamo. Yes, kamo, dobrý. No tak to fakt není dobrý. Kamo, co ti je? Dělej Frank Michaela. To si děláš srandu. Yes, kámo, první. Druhý je na řadě. Yes, kámo. Switch to Michael. Okay. Linka je plán, říká. Ty kráso, 2 motorky za sebou, jaký to štěstí. O, jednou jsem srazil. Kamo, vypadně. Oh, já jim dělal headshot. Prosím tě, já mám cheaty, neřvi. Já si rozstřelím SPZ a nebudou o mě vědět. Vy jste mi si dělali, jak si berete nějaký ten RAM a jdete někomu rozbít nějakou vilu, tak ji dělám právě já. Já dělám speedruny, jakoby. Mám učet. Koukám, že to by mu se docela daří. Tak.
No, budem dělat první vyloupačku. Budeš se koukat? Jo, Vyloupačku. OK, lidi, my tady pokácíme jeden stromeček. Co to znamená? Jo. Si vezmu taxíka. Prosím tě, s taxíkem tam budu za pár minut. Jo. Zase už jste na počítači, jo? Hele, já se naštvu a vytáhám vám to z elektriky. Jako srandu. To vypiju. Jsem navezla. Jsi hungry? Ne, dáme. No nic. Nejlepší cesta. Prosím. Hej, prosím. Já chci brokovnice. Yes! Světový rekord. Doslova. Tohle není možný. Ne. Za 6 minut mají Dragon Chesty. To je lepší než tam ten můj rekord. Víš, co znamená frisbee? To znamená... Tak ten se s tím nepáře. Happy birthday to you, já tě nemiluju. Přišel jsem jen na kus dortu. Přišel jsem jen na kus dortu. Hala, armor, beru. Uhlí. Hop, beru. Vlk, neberu. Neberu, ne. Hop. Další uhlí, pomoc. Kamo, já jsem naboural do toho na dálnici. Jsem teďka v poušti, jasně. Hej, kde si typneš, že jsem? V poušti nebo v městě? A typni si, kde já jsem. Jo. Slyšíš to rádio? Kamo, co ti je? Já si to rádio vypnu. Jo, za mě jdou 4 alfa vlci. Jo, když tak, kamo, prosím tě, jedna střela, jo. Já se dneska, a tobě, já ti pak ještě něco ukážu. Já tě ne. Je slovo 5. Tak, už můžeme dělat 3 kidy. Super, dneska zachrání na 2 kidy. Tak, tamhle. Taktical shotgunka. 42 nábojů. Třeba Dragon 6. A to jde na level 2 a někde tady bude dítě na level 1 dítě. No to je jedno, tam zabijeme dřív. Tak s takovou shotgunkou. Jeden mrtvej, druhý mrtvej, třetí mrtvej.
Mrtvej, mrtvej. Tak, krásně na 4 hity. Open. Kam tohle speedrun jak Já mám speedrun brutální. Protože jenom GTAčko zabere dohrát něco přes 35 hodin. A já už mám 30 minut a jsem v prvním hejstu. A těch hejstů je 5, takže bych měl to dohráno za 3 hodiny. Takže bych měl jakoby světový rekord, který by nikdo nikdy nepředběhl. Protože GTAčko je největší světový rekord 5 minut 43 no, ne, 5 minut ne. 5 hodin, 47 minut, 27 sekund. a to je hodně nebo málo? To je málo. Protože jenom to zabere dohrát něco přes 35. Jak už jsem si říkal. A kámo, Vice City nikdo dohrál za 8 minut. Jo, přestan ten hack, jo. Jo. Strong X jenom se tady válí prostě. Dvakrát? Kámo, tak teďka se koukej. Jo, dobrý, oj, Valer. Teď se koukej, teď se Koukej, koukej. koukej, ty se koukej. Ne, ty se koukej. Koukej, teďka. To je fakt, že to se ti bude líbit. Doufám, že jste tu misi Life of It and Dream nedělali. Tak ji vlastně musíte udělat, ale pokud to hrajeme na PlayStationu, tak jste docela. No, nic. Musím oddělat tohle. To máš rakovou mámu. Dělej, antivirus. Já jsem vtipný. No nic. Já jsem vtipný. Ale asi vtipný. No nic. Je to hotový. Okay. Tactical shotguna, dáš tamhle. Někomu tam někdo dal kopanec. Rozhodně jsem teďka neukradl před nějakou práci auto. No. Hezky jsem měl na zadním celkem. Kamo! Já nesnáším stupidní SUVčka. Když je tady někdo má rád, tak sorry. Kamo, proč všechny Elka zastaví, když jenom jsem zastřílený? Jo, a borci, já jsem tam dostal za jednu střelnou kulku, jsem tam dostal 3 hvězdy. Já jsem si neuvědomil, že jsem byl před nemocnicí. No nic. Hej, ne, kámo, já nedokážu prostě zachránit ani to dítě. Protože já nevím ani kde. No. Dobrý. Musím rozšířit oheň. Bum. Hop, hop. To nám ale nevystačí, to vem. To by musel dát za 40. 75. Musím zachránit prvního teda.
450. Tudy. Jo, hele, tamhle. Jest to! Tohle tam udělal. Jay Norris. Koukej, koukej. Buchlo mu to o hlavě. Shimmy, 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 all my Teďka se totálně přežeru a budu Molestera. ale mám shimmy, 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 all my Not a problem. A driver's on the way. Ty byli? Martin Madrazo. Nas. OK, lidi. Tak se. Hej. Koně tady jdou kultisti, co jsem tím dělal? Kulkisti. Víš, proč se jmenuješ kultista? Protože ti dám mezi koule. Mezi kulky ti dám. Proto se jmenuješ kultista. Protože ti dám mezi kulky. Kulkisti. Kulkista. No nic, já musím jít vlastně ještě domů pro to sako. Já jsem vymáchaný. Shimmy, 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 oh my, shimmy, shimmy. Já mám právě, že 500 V-Bucksů a právě, že nevím, jaký taneček si mám koupit. Kup se, jaký chceš. I'm sending one out right now. Kamo. Motherfuck! Tak, rozšíříme lidi oheň na 6. Ne, dělej, prosím, na 6 oheň. And I watch you like you, and I really want you, and I just whatever, when we get together, and I feel so special, I can feel special, I'm gonna have a new world, it's like I'm not used to, and I want to be you, I wish I could miss you, and I have that is holding back. Homer is the one. And I want to be you, and I have a new world, so I'm not gonna use it, and I want to be you, Shimmy, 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 mama. Teď si zavolám taxika. No, druhý den poklade. A duluti. Jdeme. Of course. Driver should be with you soon. Sva.
Koukej, jak dobrý to tady je. Takže kanistry, hop, skočím, uhlí, hop, skrep, tak otevírám zlatou čestku, tak hop, co mi padne, metky beru, hop, tak, tady je brnění, tak, další, tohle, tak, odkličkuju, netrefil jsem se, nevadí, nedokáže nic, hop, hop, bum, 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 hop, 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 nic nechci, hop, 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 vezmu židle, hop, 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 nic nechci, tak. Otevřu se tady další druhy. Tak, nejlepší sáček, hop, bum, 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 bum. To speedrun, taky dělám, akorát v 99. Na 4 děti. Hop, hop, bum, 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 bum. Tak dort, bum, hop, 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 další room. Bum, bum, hop, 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 hop. Hop, bum, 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 hop. Tak. Hop, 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 hop. Tak, nechci bum, bum, hop, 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 hop. Tak to dobrý věci. Skip. Hop, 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 hop. No, to je seš. Hop, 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 hop. OK, lidi. Kámo, další Strongex, ale já ji nepotřebuji. To vlastně vezmu. Nabídnu si takzvaně. Oil barrel. Dobrý. Tak, kde máme oheň, tamhle jdem to zvětšit. Zítra třetí kit. Potom si ještě tak. Lester říká šperky v hodnotě 5 milionů dolarů. 5 milionů dolarů je fakt. Bych byl rád, že by měli za milion. Ještě stihneme najíst, tak asfalt za námi už nejde. Za jeden hit, jo. Tak. Za jeden hit. Kamo, koukej, jak se ta dálnice rozrušila a já dám speedrun. Ještě tady hodíme tyto věci. Co bys dělal, kdyby tě v online Borek zabíjel a ty bys ten online chtěl dohrát? Nevím, co bych dělal. Tak. Tady je nejlepší banka ve hře, tu jednou na konci hře. Ježiš, tam online zkustil. Hold. OK. Třetí kit mise. Quick kit. 1000 metrů tam. Znáš tu písničku? A když to zpíváš ty, tak mi to nic nepřipomíná. Jakoby neříkám nic, ale to byla dobrá urážka. Dobrý třetíky za 25 minut. A teďka už jenom čtvrtý, je to easy. A tam bude nejlepší, no
A, B, B, C, C, D, D, E, E, F, F, G, G. Chápeš, že G, G, OK. Tobiase, No. Určitě se rotovat není čas. Vyšli teda. No. Tak. Vidíme tohle, setting voda. Tak, tak. Drvink. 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 to je jak malý drzík. Drvink. Drvink. Drzík. Drvink. Drzingu. Je to mém. Tak to fakt neumíš. Ne, ticho buď. Jo. It's a house in your heart, seven mother your star. I know what's in this new house, fucking miss you. Look about you, you are seven mother your Myslíš, že to je jakož fucking, jakože fucking? A nebo, fucking nesprostý. no já vím, anebo jestli to je jakože, chápeš? Nebo jakože, jestli to je tam na schvál. Mother. Je to tam na schvál asi. Takže ne, není to na prostě, ale ještě nějaký jiný význam. No má to jiný význam. No, třeba. A mě to baví říkat. Já jsem dopadl na headku. Čuma, koukaj, jak to je, boom, boom, boom. Hej, zase ty saplinky a zkus udělat. Tobě si vzpomínáš? Tobě si vzpomínáš? Jo, no už dobrý. Kámo, Michael, ty jsi taková stará, hnusná vypadavka. Chápeš? Ne. Já mám velký. Burdíček. Šim éro. Šim éro. Šim éro, chápeš? Hele, tady máme třetího kida. A už tam jsou medvědi. Dá čtvrtýho kida. A už tam jsou medvědi. Yes, sir. Jsou od třetího kida. Tak pojď. Tebe si vychutnám. Vypadni. Hop, hop. Tak, přebiju. Hop, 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 hop. Je ten dead? Druhý dead. Tak teďka shotgunka. Beru kůži, hop. Dělej, zabijej. Hop. Poslední. Bum. Bum. Yes. Čtvrtý kit. Máš to
Dragon Česka. Co to bude? Prosím něco dobrýho. Policie, ok. Beru. Policejní. OK. Lidi, máme čtvrtýho kida Za dlouho, za 30 minut. za 30 minut. A taky jsme udělali možná světový rekord tady v tomhle za prostě A protože nejlepší. já už dělám první hejst. Asi budu mít světový rekord. Takže jo. Jestli ty kravinky. OK, takže dávejte lajky, počkáte ještě ne? Až dojdu domů. No, ani co, hey girl. My budeme hackovat. Co? Hahaha. se vykoupe Robin, sedí, tady se to odsaď uklídí, roztáhnete si postele, uchystáte si to na spaní a budeme si pustit film nějaký. Jo. Jo, vypadnete tady od toho, vesmí, Jo. tak to OK lidi, takže dávejte lajky. Počkat ještě ne. Dávejte lajky, odběr, fakt dej prosím odběr a čau, prosím dej odběr. Dej odběr.